hned na úvod řeknu, že u záznamu tohoto živého vysílání poté najdete můj blogový článek, odkaz na něj, kde se tématu sebeláska věnuji do hloubky a přidávám tam i odkaz na video, kde o sebelásce mluvím z jiného úhlu pohledu. Pokud budete mít chuť si o tomto tématu ještě něco poslechnout a nebude vám dnešní živé vysílání stačit. Takže já zdravím Kamilu, zdravím Kitku, předpokládám, že to je přezdívka, zdravím Renatu, zdravím vás všechny ostatní, kteří jste přišli, zdravím Petru a dnešní vysílání bych teda pomalu zahájila, takže ještě jednou všem krásný den a vítám vás u dnešního vysílání na téma, jaký je rozdíl mezi láskou a sebeláskou a hlavně, proč sebeláska je tak důležitá pro náš život. A na závěr vám řeknu takové tři body, kterými pokud se budete chtít řídit, tak si svůj život poměrně dost usnadníte. Když si řekneme sebeláska, tak spousta lidí, je to takové až absurdní, si myslí, že jde vlastně o sobectví. Že to je o tom, že nějakým způsobem na ostatní lidi kašlete a vnímáte jenom sebe. Ale kdybych to měla definovat, tak lásku bych definovala jako naše uvědomění potřeb, ale ostatních lidí. To znamená, láska je o tom, že vy si opravdu uvědomujete potřeby. Prostě to, co potřebují ostatní lidé a snažíte se je za každou cenu naplnit. To je láska. A sebeláska je o tom, že si velmi dobře dokážete uvědomit potřeby svoje, kromě toho si umíte uvědomit a zvědomit i pocity a umíte si je naplnit také. A v žádném případě to není o tom, že pokud se naučíte sebelásce, že se začnete nějakým způsobem sobecky vymezovat anebo se chovat tak k jiným lidem. Nemá to žádnou spojitost, ale velmi často si lidé myslí, že to spojitost má. Pokud máme málo sebelásky, tak v našem životě většinou trpíme. Je úplně jedno, jestli máte láskyplný vztah z vaší strany, ale pokud nějakým způsobem neumíte mít prospěšný vztah sami k sobě, tak vždycky začne problém. V jakémkoliv stavu se budete nacházet, to znamená, ať už půjde o vztah s rodičem, s kamarádkou, s partnerem, s manželem, pokud nemáte vymezenou sebelásku sami k sobě a nemáte ji v takové té ideální rovnováze, což s tím spousta lidí problém má, tak vždycky se tento problém v tom vztahu objeví. Protože tam, kde není rovnováha, tak ten druhý to energeticky cítí a začne toho nějakým způsobem využívat nebo zneužívat. A vy tím, že si vlastně nevážíte sami sebe, tak ustupujete a cítíte se hůř a hůř. Když máme dostatek sebelásky, tak je to základ štěstí našeho života. Protože potom v takovém okamžiku my prostě víme, že i kdyby se dělo cokoliv, tak dokážeme akceptovat rozhodnutí těch ostatních lidí. Třeba kdyby s námi nechtěli být, nebo kdyby nějakým způsobem si zvolili jinou cestu. Zkrátka dokážeme toto rozhodnutí akceptovat a víme, že vlastně ani s člověkem, který nějakým způsobem nestojí o nás, nepotřebujeme být ani my, protože se dokážeme těmi dobrými pocity zaplnit sami. Nepotřebujeme a nečekáme, až to někdo udělá za nás, protože potom to naše dobré rozpoložení stojí na velmi vratkých základech a ty se chvějí. A ve chvíli, kdy se ty lidé, kteří vám tyto pocity dodávají jako nějaké drogy, rozhodnou vám je nedodávat, tak vy v tu chvíli spadnete na dno a cítíte se hrozně. Dobré je přijmout takový fakt, že sebeláska a zároveň i sebeočerňování nebo sebenenávist jsou naprosto bez konce, poněvadž vždycky najdete na sobě něco, co se vám nebude líbit, s čím nejste spokojeni, co na vás není dokonalé. A stejně tak
u sebe lásky, můžete ale vždycky v sobě najít něco, co se vám na vás líbí, co je dobré, zkrátka záleží na úhlu pohledu. Jediné, na čem sejde, v souvislosti s tím, zdali se vám povede anebo nepovede kultivovat sebelásku, je nastavení vaší mysli. Pokud si uvědomíte, že to vnější okolí, pokud mu nebudete přikládat větší váhu, než má, nemá vůbec šanci vám nějaké jedy do mozku implantovat, tak máte vyhráno, protože ve chvíli, kdy vy se dokážete zbavit negativního smýšlení, tak dokážete v sobě, v každém okamžiku, který se vám děje, nacházet to dobré, soustředit se na to dobré. Bohužel velmi mnoho z nás má v životě problém a jako když si to vybavím, tak i já jsem prostě před lety, třeba když jsem chodila do školy, se sebeláskou poměrně dost problém měla a trvalo mi pár let, než jsem si to v sobě vyřešila. Protože my máme takovou schopnost, že se většinou koncentrujeme na to, co se nám na nás nelíbí, co se nám nedaří, co kdo říkal, co nějakým způsobem nám prostě nevychází a poměřujeme se z tohoto úhlu pohledu. Ale přitom to můžeme úplně stejně dělat opačně. A o tom ten proces té sebelásky v té okleštěné verzi vlastně je, že se soustředíme na to, co je v nás fajn, co prostě se nám na nás líbí. I kdyby to byla jedna jediná věc, tak pokud byste se na ní od rána do večera dokázali soustředit, tak ty věci, které jsou negativní, začnou slábnout a přestanou tu vaší mysl neustále atakovat. Když bych měla říct takové tři body, které vám můžou na tom startu pomoct a hlavně vás nezahltí mnoha slovy, protože pokud se zúčastníte nějakého semináře, kdy do vás někdo 2 hodiny bude hustit, co všechno máte dělat, tak se většinou vykašlete na všechno, protože odejdete plně nadšení a už druhý den nevíte, kde začít. Takže já se vám pokusím říct takové 3 body, které pokud je dokážete pár dní nebo pár týdnů používat, tak třeba uvidíte velmi rychle ve vašem životě změnu nebo zvrat. Ten první bod je si uvědomit, že překážka ve vašem štěstí v životě bývá jediná. A to je ten člověk, co se na vás každý den dívá ze zrcadla. Když se budete neustále zaměřovat na něco, co nefunguje, a co vám nejde, tak se dostaví negativní myšlenka. Ve chvíli, kdy budete mít negativní myšlenku, tak velmi rychle z ní jakoby vyvstane negativní pocit. Zaplaví vás negativní emoce, začnete se cítit špatně, budete mít prostě strašný den a budete mít pocit, že nevíte, jak z toho ven. Pak z toho většinou vyplývají negativní činy. To znamená, že vlastně děláme věci, které nikam nevedou. Nebo děláme věci třeba po rozchodu anebo po hádce, které ještě vlastně tu věc zveličujou. Zkrátka jsme v takovém tom negativním rozpoložení, nevěříme si, nenávidíme se, nemáme se rádi a děláme chybné kroky. A z toho vždycky vznikne jak jinak než negativní výsledek. Takže já bych vám poradila, abyste přestali sami sobě být překážkami ve štěstí a abyste se primárně soustředili na pocit, na svůj vlastní pocit. Pokud ucítíte v jakékoliv situaci vašeho dne, že se vaše pocity zhoršují, je to takový první signál, tak je dobré to okamžitě zastavit. Udělejte cokoliv, abyste se zbavili už prvotního špatného pocitu. Někdo jde běhat, někdo zavolá někomu, kdo je pozitivně naladěný, někdo si zaspívá, někdo si pustí písničku, nebo použijte stop techniky, o kterých velmi často mluvím, ale zastavte ten primární negativní pocit. Protože když to neuděláte, tak se opravdu velmi rychle rozjede ten scénář, který jsem vám říkala. To znamená špatné myšlenky, špatné pocity, špatné činy, špatné výsledky a z nich špatné zkušenosti. Druhý bod, který bych vám poradila k tématu sebeláska, je začněte žít uvnitř sebe sama.
protože my velmi často zapomínáme na to, aby jsme měli dobrý vztah sami se sebou. A to je extrémně důležitý, protože v tom vnějším světě se nikdy nezavděčíte všem. Takže když se naučíte se zabývat v tom vnějším světě lidmi, kteří vás podporují, kteří vás mají rádi, kteří vás vždycky dovedou rozesmát, kteří vám dávají nějakou přidanou hodnotu, tak pro sebe uděláte strašně hodně a zároveň nemusíte být jenom pohrouženi v sobě sama. Ale pokud chcete ten vnitřek plnit něčím dobrým, tak za prvý se opravdu soustřeďte na to, co se vám na vás líbí, ať to jsou maličkosti, tak si je říkejte pořád dokola. A za druhý, zabývejte se lidmi ve vnějším světě, kteří vás mají rádi. Možná se i vám to stává, mně se to taky stávalo, že ve chvíli, kdy někdo nějakým způsobem měl prostě se mnou problém anebo mě nějakým způsobem očerňoval nebo špinil, tak moje myšlenky se na to napojily a já jsem se jakoby zabývala lidmi, kteří mě vlastně neměli rádi, kteří mě nepodporovali, kteří mi chtěli uškodit. A dneska se musím jako opravdu ptát, proč, jo, proč my si tolik ubližujeme. Protože jakákoliv myšlenka, kterou věnujete těmto lidem, nemá šanci vám přinést do vaší životní reality cokoliv dobrého. Každá ta myšlenka ve vás znova probudí ten špatný pocit. A ten špatný pocit vás vede ke špatným činům, anebo když ne ke špatným, tak činům, které prostě nikam nevedou. Můžete být namotivováni a natěšení, že třeba si půjdete zaběhat, nebo že půjdete s kamarádkou na kafe. A najednou se dozvíte, že někdo o vás špatně mluví, že vás někdo někde pošpinil, že někdo o vás lhal. A ta vaše nálada, pokud o tom začnete přemýšlet a věnovat tomu tu pozornost, začne klesat, klesat, klesat a najednou zjistíte, že nemáte náladu na nic. A jediné, jakoby, co z toho plyne, je, že jste uškodili sami sobě, že jste vlastně nepoužili tu metodiku té sebelásky, abyste se zamysleli nad tím, co na sobě můžete ocenit. Ale naopak jste podpořili ty lidi, kteří vám chtějí jenom ublížit. Vy jste jim vlastně ukradeni. Ale tím, že oni ty svoje jedy neumí jinak zpracovat, tak je dávají na venek ven takto a dokážou vám ovlivňovat vaši realitu. Ale pouze v případě, pokud to dovolíte. A ta třetí věc je, výroba dobrých pocitů. Na to jsem se ptala sama sebe mnohokrát, protože my kolikrát jakoby trávíme spoustu času s lidmi, kteří v nás žádné dobré pocity nevyrábějí. My třeba víme, že je někdo falešný, nebo že je někdo, kdo nám nepřeje, a přesto, když ten člověk nějakým způsobem, když ho potkáme, nebo když jsme s ním v kanceláři, tak my s ním jakoby jsme v tom dialogu. My s ním trávíme čas, my mu neodmítneme společný oběd a máme asi zřejmě pocit, že pokud se toto bude dít a budeme toto dělat, že něco tím zlepšíme. Ale to je nesmysl, protože to, jak se cítíme, to tvoří přes náš vnitřní svět, náš vnější svět. A já z mého pohledu dneska už vím, že vyrábět dobré pocity rovná se být, kde chci být, být s kým chci být a pokud chci být jenom sama, tak prostě být bez lidí a sama. A nemá opravdu smysl se v žádném případě znásilňovat a dělat to opačně jenom proto, že to po vás někdo vyžaduje, požaduje, vydírá vás, říká, že je slušnost někam jít nebo že to za vás slíbil a tak podobně. Vůbec se k tomuto nenechte přemluvit, protože jediné, co tím získáte, je opět pokles hladiny vaší sebelásky, vašeho sebeocenění, vašeho dobrého pocitu a uvědomění si, že opět sedíte někde, kde nechcete sedět, cítíte se na nic a máte zkažený celý den. Takže ještě jednou myslete na to, že sebeláska je o tom, že si umíte zvědomit svoje potřeby. A vaše potřeby nejsou o nic méně důležité, než potřeby všech okolo vás, které...
které většinou primárně řešíme. Takže já pevně věřím, že jsem to tak nějak v kostce shrnula, protože toto téma je na celodenní seminář, ale myslím si, že pro spoustu lidí je mnohem podstatnější dostat se do toho středu hned, vědět, o čem to je a vědět, kam v naší mysli sáhnout, když jim je ouvej, že stojí někde s někým, s kým tam ani stát nechtějí a přemýšlí nebo bazírují nad tím, jestli je sobectví, když mu řeknou naschledanou a odejdou, protože se cítí prostě a jenom špatně. Tak sobectví to není. Upřednostňujte svoje potřeby a nevyhledávejte zbytečně toxické prostředí a toxické lidi. Já vám přeju krásný den. Ještě jednou jenom říkám to, co jsem říkala na začátku pro ty, kteří jste tady nebyli, že teď hned po tomto živém vysílání dám k záznamu jak článek podrobný na téma sebeláska není sobectví, tak i odkaz na jedno moje video, kde o tom mluvím ještě z jiného pohledu, více do hloubky pro ty z vás, kteří toto téma právě řešíte a kteří máte chuť ve vašem životě svoji sebelásku postavit na první místo. Pamatujte si, že pokud to dokážete, tak se nestanete sobeckými lidmi. Ale naopak, vy, pokud se naplníte štěstím a kladnými pocity, dokážete přesně toto do svého okolí vyzařovat a předávat. Já vám děkuju, že jste byli na dnešním živém vysílání. Dělá mi to velkou radost. Sešli jsme se tu v hojném počtu. Mám opravdu z toho dobrý pocit, když vidím, že vás to zajímá. Pokud máte jakékoliv dotazy, neváhejte mi je napsat do komentářů pod toto vysílání. Ráda vám na ně ještě dneska odpovím. Přeju vám všem krásný den. A budu se moc těšit už zítra v 15 hodin tady na stránce u dalšího vysílání. A zároveň zítra je čtvrtek, takže ještě máme jedno živé vysílání ve skupině večer v 21.20 hodin. Takže mějte krásný den, myslete sami na sebe a přestaňte si zvědomovat, že se tím stanete sobci. Není to pravda. Mějte se hezky.